slyšíte mě, jo? Slyším, no. Český svobodný vysílač. U nás máte svobodný prostor na prezentaci vašich názorů a komentářů. Ale také plnou zodpovědnost za jejich obsah. Svoboda a odpovědnost se nedají oddělit. Jedno podmiňuje druhé. Svobodný vysílač CS. Prostor pro vás. Hezký, příjemný a ničím nerušený den vám, vážení posluchači, přeji ze studia Helen, které je součástí svobodného vysílače CS. Znělka odstartovala další vydání pořadu Slovo občana. Pořadu, ve kterém, jak už víte, máte slovo hlavně vy. Především tím, že nám dáváte vědět, s kým si chcete povídat, koho názory, argumenty a zajímavé postřehy chcete slyšet. Posíláte mi také otázky, a to jak na e-mail studio.helen.svcs@gmail.com nebo SMS zprávy na telefon do studia 721 557 022. Tento telefon je vám k dispozici i během dnešního vysílání. Hostem dnešního pořadu Slovo občana tím měla být česká advokátka a politička Jana Zvětek-Hamblová, ovšem z důvodu náhlé indispozice s námi dnes diskutovat nebude, ale já slibuji za ní s jejím vědomím, že nejbližší termín, který bude mít volný, bude patřit vám, posluchačům svobodného vysílače CS. Dnes tedy o politických, kulturních i ekonomických otázkách s námi bude diskutovat Milan Rokytka, novinář, bloger, komentátor a podle některých kontroverzní osoba. Ahoj. Zdravím všechny kontroverzní osoby ve vysílači Svobodném, kde jsme všichni tak trochu kontroverzní. Těší mě.
Chybět nebude ani Olda Duchoň z Brna, ahoj. Ahoj a hezký den všem posluchačům a já bych chtěl přivítat také ty, kteří nás sledují živě na Raptor TV. Takže zopakuji znovu, pokud to neslyšeli, že dnes měla být dnes ve studiu paní doktorka Hampová. Bohužel zdravotní stav jí to nedovolil, takže doufáme, že v nejbližším termínu vám splníme vaše přání. Krásný den a hezký poslech z Moravy. Nakonec Milana Rokytku si přejí posluchači slyšet pořád, tak tam se nestalo nic, co by se posluchačům Svobodného vysílače CS nelíbilo. Pojďme k prvnímu tématu. Parlamentní volby na Slovensku. Ty vyhrálo na plné čáře protikorupční hnutí Obyčejní lidé a nezávislé osobnosti Igora Matoviče. Dosavadní nejsilnější vládní strana Směr sociální demokracie Roberta Fica je druhá a má namířeno do opozice. V parlamentu bude nakonec 6 uskupení, jen osetiny neuspěla koalice PS a Spolu. Jak hodnotíte parlamentní volby na Slovensku očima nás, Čechů? Kdo začne? Milane. Tak pokud takovou těžkou otázku na začátek, protože ty parlamentní volby na Slovensku byly tentokrát pro nás hodně, hodně zajímavé i z toho důvodu, že vlastně prezidentské volby vyhrála paní Čaputová, která nemá mezi posluchačkami a posluchači Svobodného rádia úplně tu nejlepší pověst a říkalo se jí takový jako Sorošův kašpárek, že to je a podobně. Takže bylo velice zajímavé, jak vlastně proběhnou ty parlamentní volby, nebo oni tam tomu říkají Národní rada, je tam menší počet těch poslanců, takže tam ten boj byl velice zajímavý i pro nás Čechy, notabene když jsme stále, podle mého názoru, ti Čechoslováci, že to jeden národ a dvě větve, Česká a Slovenská, a bez sebe prostě nepřežijeme, protože je nás málo a měli bychom si pomáhat. Takže tentokrát jsme si pomohli v úvozovkách v tom, že česká naše, česká veřejnoprávní, koncesionářkami a koncesionáři placená televize se věnovala až nadmíru těm volbám s tím, že oni tam mají zákon, že se nemají informovat veřejnost, což je asi správné, o těch různých většinou cinknutých průzkumech a podobně, aby se ti voliči nemanipulovali. Ty voličky, voliči chtějí mít už prostě klid, rozmyslet se nad těmi programy, nad těmi osobnostmi. Oni se tam dobře znají v té Bratislavě, všichni ještě od doby Hlinky pomalu a prožili tam všelijakých akcí, takže tam je to propletené mnohem víc než v Praze a chtějí si to v klidu srovnat. Ale bohužel Česká televize měla jiný názor a způsobila tam trošku takovou, bych řekl, až mezinárodní skandální záležitost, že vlastně obešli někteří Slováci ten zákon, řekli agentury nebo tohle to nesmí, ale my jsme tady občané, my jsme si zaplatili průzkum a tady v České televizi o něm budou informovat o tom průzkumu. Takže to bylo takové trošku, jak se říká, vyčurané čecháčkovství, které tam už mohlo narušit některé ty vztahy, ale naštěstí uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, naštěstí se tak nestalo, protože největší favorit té naší milované pražské kavárny a Sorošovců a podobných nezbedníků, pan prezident, tedy ex-prezident Kiska, který zase tam velice zvláštním způsobem zasáhl do toho dění, protože není zvykem, aby prezident po prvním volebním období, když má být trestně stíhán, tak aby skončil, aby nekandidoval znovu na prezidenta, ale naopak, aby si vytvořil stranu, se kterou kandiduje a vlastně chce se stát poslancem, i když v Tatrách tam nějaké ty pozemky a další ty věci neprobíhaly tak, jak by měly. A kavárna samozřejmě mu držela palečky, seč mohla, ale Olano, což říkali, že to je takový šašek, kontroverzní šašek, který si tam dělá jenom legraci a třeba dělal takové legraci, že našel vilu
ministra financí ve Francii a dal na ní nálepku zabaveno, tak to vila patří vládě nebo Slovenské republice. Takže tam dělal takové kousky a podobně, ale jak vidět, tak lidi už si řekli, že té vlády Roberta Fica, i když se snažila, ale byla tam přece jenom dlouho, takže už jí bylo dost a takové tyhle ty vtípky i na ty Slováky, na ty Čechy, protože jsme národ se smyslem pro humor, máme rádi legraci, máme rádi spíš takový ten laskavý humor, pro který není v současných časech příliš mnoho prostoru. Takže ocenili i takový humor, nepříliš laskavý, s nálepkou na vile ministra financí bývalého, ale asi to nebylo to hlavní, protože to hlavní, co ocenil i inženýr Andrej Babiš, náš český premiér, také československého nebo slovenského nebo nevíme jakého halického původu, tak ten ocenil velice marketing pana Igora Matoviče, že opravdu marketing byl skvělý a ten marketing spočíval v tom, že už nelze dělat politiku jako v 18. nebo v 19. století, kdy se informace pohybovaly rychlostí koně a kdy bylo nutné, aby ty zástupci prostě byli někde, se shromažďovali a podobně. Dneska máme Skype, máme internet, máme možnosti, prostě, o kterých se těm tvůrcům toho takzvaně parlamentního systému ani nezdálo. Takže Igor Matovič šel prostě tou cestou, která je asi možná i pro naše české volby inspirativní, to znamená, že šel cestou přímé demokracie, řekl občanům, tady vám dám na web, rozhodni to. A to jsem rád, že jsme tam pomohli našim přátelům, protože jsme měli přípravný výbor strany Rozhodneme. A Slováci se toho chytli a řekli, rozhodni tečka to. A tady máte témata, bratři Slováci, které pokud budu zvolen, tak budu prosazovat. A samozřejmě se strhl popraz, že to jsou populistická témata, jako doprava zdarma, léčení zdarma, ale i další velice zajímavé nápady, které prostě ty lidi zaujaly a řekli, proč bychom nemohli vlastně my rozhodovat? Proč máme čekat, jako zase, že bude rozhodovat někdo jiný? Tak si rozhodneme a hlasovali na tom webu tisíce, 10 000 lidí hlasovali a pak taky přišli tedy k volbám a tam hodili ten lísteček do té urny, po čemž každá strana touží. Ale tady máme strany takzvané demokratické, máme tady hnutí antikorupční pana Babiše, ale nikdo ještě tohle ten systém vlastně nevzal pořádně do ruky, kromě SPD, Tomia Okamury, který se jaksi snaží, ale moc mu to nejde. Zatímco Igor Matovič prostě s tím ty volby dokázal docela suverénně, docela jako velice s přehledem vyhrát. Takže jsem rád, že uvidíme tedy, ale jsem rád, že myšlenka té přímé demokracie, toho, že na tom internetu nemusíme si jenom povídat, což je taky velice důležité, nebo možná jedno z nejdůležitějších, aby občanky a občané měli ty informace. Ale že není problém, když můžeme mít peníze na internetu v bankách a nikdo nám je údajně nevytuneluje, tak proč by nebyla schopnost toho státu zařídit hlasování? Máme přeci takových internetových člověkých portálů a bohužel na žádném se nedá hlasovat o nějakých zásadních otázkách. A uvidíme, co s tím Igor Matovič na Slovensku, které je takové aktivní v tomto směru, tak co s tím provede v té vládě, protože musí samozřejmě tu vládu složit s tím, co ty voliči rozhodli a to nebude tak jednoduchý, když mohl by mít ústavní většinu. A pokud by tam získal lidi, kteří by podpořili ty návrhy směrem k přímé demokracii, tak on by byl asi rád, protože v té jeho straně údajně jsou 4 nebo 5 lidí a zbytek jsou nezávislé osobnosti, které se tam prostě přihlásily a řekli si, myslím, že nám o tom řekne právě víc Olda, který tam byl osobně a doufám, že budou i fotečky v Raptoru TV nějaký, protože bylo to tam sympatický, nebyl tam alkohol, neteklo tam nic, všichni byli spokojení, že jsou tam s Igorem, dostali dokonce nějaké teploměry na hlavu, aby věděli, jestli na ně nezautočil koronavirus, což bude samozřejmě další palčivé téma, ale tyhle ty volby svým způsobem dali
Slovákům podle mě novou naději. A pokud nás je dvakrát tolik, tady je to složitější, Praha je větší, i když Slováci říkají, že Praha je největší slovenské město nebo druhé největší po Bratislavě, tak je to tady komplikovanější vůbec v těch Čechách. Ale když to funguje ve Švýcarsku, ve Švýcarské konfederaci, kde ti lidé mluví dokonce různými jazyky, že jo? Německy, italsky, francouzsky, nevím jak ještě, retrorománsky, těch už je jenom pár, teď tam mají potíže s koronavirem, ale řeší to tam důsledně právě, protože nejsou v té Evropské unii, takže jsou schopni se domluvit na té konfederaci mnohem rychleji než na nějaké unii. A pokud je to inspirace, ta přímá demokracie, že tady říkají, že my jsme ještě nedorostli ani po 30 letech té parlamentní demokracie, že jsme nedorostli, že nejsme zralí ještě na tu přímou demokracii, že by se mohli volit špatně a že nás musí moudří vyvolení vůdci prostě vést, aby jsme neskončili jako ty lumíci někde skokem ze stráně. Ale uvidíme, tak 5 milionů lidí by třeba oživila ta Evropská unie, tak jako lumíci si skočí někam ze stráně v rámci přímé demokracie, tak ona to vydýchá. Když to bude fungovat, tak aspoň pro nás v tom Vyšegrádu, hlavně Česko, Slovensko, Maďarsko, to je takový pevný bod Vyšegrádu a těch dalších událostí, co vidíme v Řecku, jak se to tam hrne, ale i to Polsko, které je přeci jenom velké a má jinou historii, tak v rámci Vyšegrádu by se dalo s tou přímou demokracií hodně, hodně pohnout. A hodně lidí nám říká, teď tady útočí se na to Řecko a tak dále. Kde je naše československá lidová armáda slavná, velká, neporažená, vítězná? Není. A teď by se nám hodila. Proč je v Afghánistánu, kde nám říkal Miloš Zeman, že bojujeme v Kábulu za Prahu a Trump, jak sliboval, tak udělal prostě to tam, ukončil tu činnost. Já nevím, kolik let se tam válčilo, kolik bilionů dolarů se tam utratilo, kolik tam padlo i českých vojáků a kolik zlé krve se tam nadělalo. A ty lidé, vojáci, kteří mají nějaké zkušenosti, tak by se hodili právě na těch řecko-tureckých hranicích a nikoliv někde v Afghánistánu a v Kábulu. Takže i to by mělo být, protože my to platíme, tu armádu, že jo? To neplatí jako nikdo jiný než my. Tak proč by neměla sloužit našim zájmům československým a proč by nás neměla hájit, když je tady krize jedna za druhou od koronaviru po stěhování národů a pro habismus vůbec tady za chvilku nebudeme moct ani si dát pivo, ani si dát řízek vepřovej a tak dále. To samozřejmě vědí lidé ve Francii lépe než my, jak to tam dopadá v těch enklávách. A tady k tomu se dostaneme, protože to jsou témata, která budou ještě součástí dnešního vysílání, dnešního pořadu Slovo občana. Teď, Oldo, otázka na tebe. Jak hodnotíš změnu na slovenské politické scéně? Podle tvých poznatků, těch osobních zážitků, je to změna k lepšímu? Tak podle mě, já Milana doplním s tím, co řekl, se dá v podstatě souhlasit, akorát dá se to doplnit jenom o informace a věci, které jsou v podstatě aktuální a z toho aktuálního dění. Já si myslím, že tak jako naše společnost u nás tady, taky Slováci toužili po nějaké změně. A tu změnu jim nabídl Igor Matovič už jen tím, jakým způsobem vedl tu volební kampaň. Volební kampaň nevedl tím způsobem, že by udělal volební program a napsal tam zabezpečíme, uděláme a tak dál a tak dál. Ne, vyzval, tak jak to říkal Milan z Slováky, prostřednictvím internetu, že oni se mají podílet na tom, co chtějí. A to, co chtějí, dal do 11 bodů. Já pokud budu mít potom chvíličku čas, tak je dohledám, aby to posluchači i diváci na Raptor TV viděli, jakým způsobem Igor Matovič vedl volební kampaň. No a z těch 11 bodů vlastně ještě předtím, než v podstatě skončily volby a volební kampaň, tak ze 100% vlastně, jak bych to nazval, splněním takto označil 6 bodů, které dal veřejný slib, že na 100% těchto 6
bodů splní. Mezi nimi třeba je i ten bod, že nechce v podstatě na Slovensku přijímat imigraci takovým způsobem, jakým je. A když to ještě, jak Milan zmínil, prezidentku Čaputovou, tak prezidentka Čaputová v podstatě byla u nás, dejme tomu, se tomu říká sluníčkářka, nosí ti lidé toto označení. Byla nakloněna k tomu, aby prostě ti migranti byli. A byla nakloněna i k Evropské unii a tak dál a tak dál. A najednou prostě dva dny zpátky, teď po těch volbách, prezidentka Čaputová ustupuje a nebude ratifikovat Istanbulskou úmluvu. Takže je vidět, že prostě ten posun tam je. Igor Matovič, tak jak se vyjadřoval, to, co dělal v parlamentě, dělal to, ano, byla i položena mu otázka, jestli bude tím trnavským český šaškem, jako trnavský šašo. On říká, no zřejmě možná budu, ale také nebudu. No proč to dělal? Dělal to proto, aby prostě byl nějakým způsobem zviditelněn, protože víme u nás, jak to je, když se máte dostávat do nějakých sdělovacích prostředků, tak se tam nedostanete nijak jinak, než prostě buď to absolutně negativně, anebo pozitivně v tom smyslu, že to je zrovna ta linie, která je určená někým, ve které má pochodovat většina národa, ne-li národ celý. A takhle vlastně ten Igor Matovič v podstatě vypálil rybník. Já jsem to říkal a ty si, Helenko, vzpomeneš, že to budu sledovat, jaký ty výsledky voleb, jaké budou, a s tím, že sleduji to, co ten Igor dělá. Ano, odjel a ukázal vilu, která patří slovenskému národu. Ukázal spoustu jiných věcí, že kritizoval veřejně v parlamentě to, že poslanci jsou zaměstnanci všech, ale mají tu moc si oným gombíkom jedným přidat 1000 euro k výplatě a přidávají si vlastně sami na úkor všech, že takovej obyčejnej tesař a jiný řemeslník, co pak si může on jenom tak zmáčknout ten knoflíček a přidat si ke své mzdě 1000 euro v přepočtu našich, když to vezmeme, 25 tisíc korun. Takže to jsou věci, na kterých Igor Matovič získává lidi. A druhá věc, která je, tak on působí naprosto přirozeně. Ten člověk si na nic nehraje. Ten člověk, když šel do hlavního stanu na volby, to znamená do volebního štábu, tak nepředbíhal žádnou frontu. A říkal, já jsem šel normálně po ulici v Trnavě, a lidé mě nepoznávali, šel prostě s rodinou jen tak. A když jsem viděl ty jeho příznivce, který se zval do té sportové haly a bylo jich tam na 1800, tak prostě to je to, za čím ti lidé jdou. Uvidíme, samozřejmě, že uvidíme, jak se vše bude vyvíjet dál. On v podstatě dneska nepotřebuje vlastně k tomu, aby vládnul, ani pana Kisku. Pan Kiska je v podstatě jenom pojistka, protože on, Igor Matovič, hnutí Olano, plus pan Kolár a třetí, teď si nespomenu na to jméno, který tam byl, to mě vždycky vypadává, tak oni tu většinu složí tak jako tak. Nicméně, když jsem sledoval jeho tiskové konference v průběhu toho volebního štábu a vlastně i tu závěrečnou, která vlastně ještě sice nebyly veřejně známé výsledky voleb, tak jak to potom bylo oznámeno až někdy druhý den, až dokonce popolední, tak prostě ty výsledky byly takové už jenom z niancí, že nebyly prostě oficiální, ale byly hlasy sečteny na statistickém úřadu, který to průběžně zveřejňoval prostě na těch stránkách. A na Igorovi Matovičovi je zajímavá úplně jeho přirozenost. Já jsem třeba včera zkouknul to, když se sice nemají běžet spoty, tak jak říkal Milan a tak dále, nebo ne, ale co to není. Tak Igor Matovič vlastně v den voleb ukázal všem lidem na Slovensku svůj dům, který staví 8 roků. A to prostě z našich politiků to asi moc málo politiků dokáže. Oni už si zvykli na to, že si myslí, že si před nimi každý sedne na tu zadní část těla, když přijedou
ještě nedej bože s modrými majáky a nějaké takové věci budou dělat, tak že si všichni myslí Bůh ví co. Ne, všichni si myslí právě, nebo většina si myslí právě to, že to není dobře. To už tady jsme měli, to jsme tu měli právě před tím rokem 89 a máme to tu v podstatě znovu. A ten Igor Matovič vlastně udělal to, že i ten směr, že je jiná strana, s kterou jednat nebude, to se vyjádřil také a to bude směr, co se týká vlády. Ale na druhou stranu odpověděl i tak, že chce, aby minimálně jednou za měsíc se scházeli všichni předsedové a delegace všech parlamentních stran, to znamená jak opozičních takzvaných, tak těch vládnoucích, a tam na těch pracovních setkáních, obědech, večeřích, vlastně aby nebyli ti šašci, jak jsou v té sněmovně a na sebe pokřikovali a pokřikují, aby přišli s jednoznačnými věcmi, které prostě tu Slovenskou republiku někam posunou. Protože on řekl a říká, že chce vrátit zpět do země spoustu lidí, kteří byli nuceni odejít pracovat někam jinam za lepšími podmínkami. Proč by nemohli pracovat tam, na Slovensku? Že práce prostě tam je dost. A spousta jiných zajímavých věcí. Ale jako on, člověk, který nikdy nezakusil politiku a sleduje to dění jenom buď to ze sdělovacích prostředků nebo prostě na alternativách, tak stejně nemá opravdu tu představu a tu šanc, co a jak se děje a jak to v té politice chodí. A já, abych nemluvil ještě dlouho, tak prostě budu sledovat dál kroky Igora Matoviče a budu se ho snažit, což jsem mu řekl, když jsem byl v jeho štábu jako novinář, se snažit dostat i našim posluchačům a divákům zrovna do nějaké z těchto relací. Samozřejmě, že to nebude asi během teďka 3-6 týdnů, ale v dohledné době zcela určitě. A myslím si, že Igor Matovič opravdu nedává znát na sobě, že prostě nějaké bohatství vybudoval. Je fakt ten jediný, on nikde nic neukradl, on založil jenom prostý inzertní časopis. A takový třeba byl založen v Praze, v Brně, že jo, v Praze Anonce, v Brně Inzer Express. A já znám ty lidé, kteří ho založili, oni taky jsou v podstatě, jak se říká, dnes za vodou, ale přišli s tou myšlenkou, to znamená, že Igor Matovič není tímto způsobem skorumpovatelný. No, že udělal kroky, které udělat a podle mě udělal chytře a udělat musel, to znamená, že veškerý majetek předtím 4 roky, než vstoupil do politiky, tak vlastně převedl na svoji manželku, ale co ten majetek znamená? On ty peníze, které nabil z těch inzertních časopisů celoslovenských, protože vlastně působil na celém Slovensku, tak vlastně převedl do nějakých nemovitostí, které dal do správy v podstatě pod manželku, tím pádem on se oprostil od toho, aby mu někdo určoval výši mzdy a co bude dělat v parlamentu, potažmo, co bude dělat teď jako předseda vlády, a získal tím vlastně samostatnost a nikdo na něho nemůže. To znamená, já v tomto směru to vidím jako další obrovský pozitivum, že není závislý tak jako 99% poslanců třeba našeho parlamentu na tom, kolik dostanou peněz ze státního rozpočtu. Protože on tam vstupoval tak jako Andrej Babiš, že už prostě nějaké peníze měl. Na rozdíl od Andreje Babiše on nic nesprivatizoval. Takže proto mu vadí věci a vadí věci takové, jako vadí nám všem, že spousta lidí přišla k majetku díky kuponovým privatizacím, kdy došlo vlastně k přesunu obrovského majetku a v podstatě za nic ti lidé za to nikdy nezaplatili, akorát sloužili a dneska toho, pokud to jde, buď to využívají, anebo sloužili k tomu, aby ty firmy ve prospěch nadnárodních společností zanikly. Takže tolik na úvod z mé strany. Ano. Slováci si zvolili změnu. Jak se díváte na to, že jen těsně neuspěla koalice neparlamentních stran Progresivní Slovensko a Spolu, která ovšem loni na Slovensku vyhrála volby do Evropského parlamentu?
Koalice totiž potřebovala pro vstup do parlamentu získat 7% a po sečtení všech volebních okrsků skončila na nevolitelném místě, tedy neuspěla, se ziskem 6,96%. Já s dovolením a myslím... Jak se díváte také na informaci, že poprvé od pádu komunismu v roce 89 nebude mít ve slovenské sněmovně zastoupení početná maďarská menšina? V reakci na tento volební propadák odstoupil předseda této strany, Béla Bugár. Já s dovolením si vezmu slovo teď první a to je v podstatě to, co jsem říkal. Slováky už přestali bavit dinosauři v politice, protože jestli to zjistí, oni to zjistili u nás, zatím ještě asi společnost to nezjistila, že těch dinosaurů od roku 89 je tam dosti na to. A to se týká bohužel i Smeru a Roberta Fica, protože třeba Igor Matovič hovoří o mafii, uvidíme, jaké kroky, a myslím si, že spousta lidí dostává nějakým způsobem z toho strach. To, co on tvrdí, je to, co udělá a co podnikne. Ale ty dinosauři v podstatě to jsou lidé, já to zhodnotím asi tak, dostanou se do politiky, jsou 4 roky v zákonodárném orgánu, rozkoukají se, co by kde jak mohlo být. Dobře, to udělá asi každý, kdo tam vstoupí poprvé, anebo někdy předtím nebyl ve sněmovně, jen se třeba podívat jako divák, a nebo pokud tam nebyl za někým něco si vyřídit, nebo co by potřeboval, nebo dát nějaký návrh člověku, od kterého očekává, že s tím návrhem nebo s připomínkou prostě veřejně vystoupí a bude to fungovat. No a vlastně zjistí, že se 4 roky rozkoukávají, no a pak 4 roky zkouší a ono se jim to zalíbí, protože když se jim to zalíbí, tak potom ty další funkční období nedělají nic jiného, než svými ostrými lokty brání svoje teritorium jako každé v podstatě obyčejné zvířátko, které si svoje teritorium brání a za jakoukoliv cenu prostě se snaží buď to si ty lidi koupit, kteří se jim zdají pro jejich účinkování nepříjemní, anebo je prostě se snaží zlikvidovat. No a tohoto už má celá ta společnost dost, protože je vidět, že i ta společnost, i ten stát se nikam neposunuje. A já si myslím, že toto třeba bylo v podstatě i hnacím motorem a vítězství u nás Andreje Babiše v roce 2000, mám pocit 12, protože 2011, nebo možná i 13 to bylo, já teď přesně nevím, kdy byly volby, tak vlastně si lidé změnovali, slibovali teda takhle, pardon, tu změnu, že Andrej Babiš počítal s tím, jak zatočí s korupcí a tak dál a tak dál. Igor Matovič, na rozdíl od Andreje Babiše, má obrovskou zkušenost, protože on už 10 roků v tom parlamentě slovenské, ve Slovenské národní radě zasedá, kdežto Andrej Babiš vstoupil do ty jámy lvové z jiného gardu, protože on napřed tam byl člověk samozřejmě, že prostředí určitě znal, který chodil prostě lobovat za něco, což prostě nemůže se nikomu dávat za zlé, ale najednou prostě má tu zodpovědnost a má co si řešit, ale neznal to, jak to funguje dalece, dalece předtím. A to si myslím, že to byla jeho maličká chybička a v tomto má Igor Matovič obrovskou výhodu, protože právě ty lidi zná a díky tomu, že se i on sám oprostil od jakékoliv vlastně má svobodu ve financích, že si může dneska žít jako rentiér, protože sbírá vlastně peníze z pronájmu a z takových věcí, takových lidí je u nás a na Slovensku spousta, co nějakým způsobem vydělali peníze a uložili je do těch nehnutelnosti, jak říkají Slováci, a tím pádem vlastně ta nehnutelnost zůstává na Slovensku a oni z toho mají požitek. Domovníci byli za první republiky. Co ty, Milane? Jak vidíš to, že se tam třeba nedostala maďarská menšina? Tak maďarská menšina určitě tam Fico na tom podle odborníků také prokoučoval, že se nedomluvil lépe, protože maďarská menšina, která vlastně podporuje Viktora Orbána, tak by byla docela užitečná v té Národní radě a
Je to škoda, že tam není, ale prostě takhle to dopadlo. Slováci, jak říkal Olda, se takhle rozhodli, protože už chtěli prostě opravdu změnu a právě ta strana, jak se stala původně taky na tu paní Čaputovou, ta její strana, prostě asi jsou tady v tom dobří, že prokoupli docela rychle, o co tam jde, a prostě už je nevolili, když předtím vyhráli do Evropského parlamentu ty volby, a teďkom dali důvěru tomu Igorovi a uvidíme, co se bude dít. Škoda, že tam ty Maďaři nejsou. Já si myslím, že protože on vlastně se teďkom snaží definovat jako takový, což zní jako protiklad, ale nemusí to být protiklad, konzervativní populist, že má ty konzervativní hodnoty, nechce jít tím progresivním stylem jako paní Čaputová, to znamená nějaký všichni jsme tady na té planetě, takže přijďte k nám, komu se tady bude líbit pod Tatrami, jak říkala paní Merkelová, my to zvládneme v Německu a podobné hesla. Takže to by skončilo, protože se ukázalo, že to prostě nelze zvládnout, že ti lidé mají svoje určité dynamické stereotypy, které se přinášejí a konflikty a další věci sebou. Takže asi těžko se to podaří nějakým způsobem integrovat. A paní Čaputová chtěla a má i ty představy o tom, že vlastně nejsme ani muži, ani ženy, že se můžeme nechat už od dětských let přeoperovat, že si můžeme vybrat, jestli budeme chlapeček nebo holčička a podobně. Což je taková nějaká, říkají tomu, levicová nebo progresivistická vlna evropská nebo i americká, kde už ty lidi asi nevědí, co by dělali, jak jsou dlouho v tom bohatství, a zároveň je to velmi dobrý kšeft pro ty lékaře, že jo? Protože ne všude jim to platí, jako na Kubě ty operace a podobně. Takže tohle to Slováci odmítli a Matovič zase asi je dobré to, že když dělal novináře, když dělal vydavatele, tak musel mít kontakt s těmi lidmi, víceméně každodenní, jinak by mu ty noviny nikdo nekupoval, že jo? A díky tomu kontaktu s těmi lidmi se naučil s těm lidem naslouchat a možná, že mu to přinese i úspěch právě v té politice, pokud se toho bude držet. A paní Čaputová v podstatě jako prezidentka tam nemá, myslím, ani takové pravomoci, jako tady má náš prezident český. Je to spíš taková symbolická funkce, ale vládne tam skutečně vláda a Národní rada, které se vládě zodpovídá, takže on má teďka všechny karty v rukou a škoda, že teda nebude ta podpora těch Maďarů, protože je to přece jenom Maďarsko taková síla, že ta země tradičně se tam hájí, mají taky svůj jazyk, kterým těžko někdo se naučí. Podobný jazyk je jenom finština, takže ingrofinský jazyk, ale prostě jsou svoji a chtějí si tu zemi hájit a budou ji hájit, i když jim bude Unie říkat cokoliv, takže je dobře, že jsou s námi ve Vyšegrádu, a je škoda, že nebudou v té sněmovně, protože si myslím, že ti Maďaři by tam podpořili právě takové ty populisticky konzervativní hodnoty, to znamená důraz na tu rodinu, muž a žena a děti, ne rodič jedna, rodič dvě, jak nám sugeruje Evropská unie a Francie, pan prezident Macron, který jinak se snaží v té zahraniční politice hledat nějaká evropská východiska z té krize, ale tady v těch věcech je bohužel ta věc prostě té moderní takzvané progresivistické levice je ztracená, bylo to vidět i na konferenci Ransdorfovské, kde se o tom diskutovalo a na to přijde snad řeč, že prostě tudy cesta nevede a že mezi tím soubojem těch levicových a pravicových populistů, abych řekl spíš těch konzervativních a těch, řekněme, sociálně více cítících, ale také s konzervativními rodinnými hodnotami, takže ta pravice vinou chyb té levice prostě získává navrky v tom populistickém hnutí. No. Je to škoda, buď se takzvaná levice progresivní poučí, že prostě, jak říká Honza Keller, pan profesor, bývalý europoslanec, ve Francii už nikdo nevolí levici, v podstatě dělníci volejí paní Le Penovou, protože nechtějí poslouchat nesmysly o tom, že máme nějak tady vítat
nějaké imigranty, kteří vůbec proč vlastně sem přišli, což uvidíme velice brzo jako na situaci v Řecku a dalších těch jižních zemích, kterým vlastně včetně Itálie Evropská unie vůbec nepomáhá. Takže si musíme pomáhat jako na vládní úrovni. Zřejmě Češi tam chtěli vyslat několik KM8 nebo kolik policistů, což je symbolické gesto, ale Maďaři ty řekli hned na začátku, že prostě své hranice budou hájit a hájit je dokážou a uvidíme, co se bude dít dál. Je škoda tedy, že nejsou i v tom slovenském parlamentu. Já bych takových pár Maďarů konec konců uvítal i v českém parlamentu, kdyby na to přišla jako nějaká... Proto jsem chtěla říct, protože už je tam máme. Já bych vás oba dva doplnil a Milana obzvlášť v rámci vlastně toho, proč Maďaři vlastně nezískali tak, jak získávali s Bela Bugárem. Za prvé, Bela Bugár je dinosaurus, který asi už něco slíbil a nedodržel. A právě Igor Matovič toho využil a jeho tým a oni oslovili maďarskou menšinu a i ty romské osadníky. A světe div se, měli tam vícero kandidátů z těchto etnik, do Slovenské národní rady na své kandidátní listině, která čítá, že o 150 míst. A dokonce se, mám pocit, 3 a 3 za hnutí obyčejného občana Igora Matoviče dostali do parlamentu. Což, když si to tak člověk vezme, tak v podstatě vypálil těm rybník, protože ti měli zase nachystané ty svoje kartičky pro svoje bratřičky v rámci toho, že už se tam udrželi. A teď jsou tam úplně noví lidé, Romové, Maďaři, dokonce Rusíni. A to je to, co vlastně by takto to mělo být. Proto kdo to sledoval, Igora Matoviče, a to, jak to dělal, tak uvidíme, jak se budou chovat teď jako celek kompaktní, že v té Slovenské národní radě, když jsou takto různorodí. Oni Igorovi Matovičovi třeba vyčítají, že má úmrtnost poslanců, že mu někteří někam přešli. To přejdou vždycky, anebo je někdo zlanaří za větší peníz. Vlastně před volbama nějak těsně právě do té křesťanské strany toho Béli Bugára přišla jedna z jeho, nebo dvě dokonce, které seděly už v parlamentu za Olano, tak přišli a mysleli si, že díky tomu Pánu Bohu a veriacím na Slovensku, že se tam dostanou znovu a podívejme se, ejhle Weiserábe, ostrouhali. Takže tak to chodí v životě, v politice. Já si myslím, že Igor Matovič je velice bystrý a chytrý člověk a ono mu to zafungovalo. A právě proto ty strany zase propadly, protože my víme, a kdo již zakusil nějakou tu stranu, jako třeba já, Milan také, takže si neděláme iluze, že u těch dinosaurů to nefunguje tak, jak to funguje u těch dinosaurů u nás. A to je právě ta úplná novota, s kterou ten Igor Matovič přišel. Prostě je to, nedívá se doleva, nedívá se doprava, ale chce, aby se měli lidé dobře. A na to spousta našich vůdců a samovládců, těch gubernátorů, těch stran, jak si zapomínají u nás. My jsme ale hodnotili volby na Slovensku. Takové byly volby na Slovensku očima našich hostů Milana Rokytky a Oldy Důchoně. Nyní si zahrajeme, je tu Věra Špinarová. Ten se v růži skryl a z růže vůní prál. Tím si dlouho žil a král se přísahá. Jste tam? Mám už tváři z ní to léta. Takže teď bychom jeli situaci na turecko-řecké hranici, jo? A imigraci. Prázdem slůvek tvých si sotva písních zní. To ví. Jak louka,
Posloucháte pořád Slovo občana, dnes s Milanem Rokytkou a Oldou Duchoněm. Zastavme se nyní na situaci na pozemí turecko-řecké hranici, přes níž chtějí do Evropské unie proniknout stovky migrantů. Tato situace je velmi vyhrocená, ovšem Evropská unie selhává. Nechrání vlastní obyvatele a tím ztrácí veškerou legitimitu. Není na čase přemýšlet o tom, jestli je pro nás členství v Evropské unii vůbec prospěšné? Milane. Zase těžká otázka, no ale děkuju za ní. Tak já samozřejmě a posluchači to vědí, že ještě když jsme dojednávali vůbec vstup do Evropské unie, tak jsem byl proti, tehdy jsme přesvědčili vedení jedné parlamentní politické strany, kterou nebudu jmenovat, každý si domyslí, aby jsme nepodpořili za těch podmínek, které byly Taličkou a Špidlou, tak oba se pak stali komisaři. Možná teď mě vlastně napadá, když tady je velký boj o střetu zájmů s panem Babišem a s Agrofertem a s Evropskou unií a jezdí nám sem výsadky z Evropského parlamentu to zkoumat, tak jestli nebyl střet zájmu v tom, že hlavní vyjednávače pak udělám evropskými komisaři, že jo, jako větší střet zájmu si těžko představit a oni se pak pohádali a Telička myslel, že bude komisařem nastálo, ale Špidla, když mu padla vláda, tak se stal komisařem, aby měl potom nějaké přilepšení k důchodu, protože na důchod je to velice zajímavá věc, to komisařství a vůbec tyhle ty instituce evropské, ale pro občany, jak jsme varovali, tak spousta lidí, když
Tam byla velká masáž při tom referendu a od té doby už žádné referendum nebylo, takže asi stačí jenom to jedno pro ten vstup a tím to končí. Je to takové zvláštní referendum, ale nakonec část těch spoluobčanů se nechala přesvědčit, že to bude mít prospěch, že budou ty takzvané čtyři svobody, ale to nejsou svobody, to jsou takové kapitalistické prostě výhody, volný pohyb, zboží, služeb, kapitálu, samozřejmě, že z toho nejvíc těží ten kapitál a pokud jsme si nevyjednali aspoň jako Poláci ty podmínky pro svoje lidi, pro zemědělce a další, kteří dneska skutečně trpí, ocelárny byly zlikvidovány, pan Stehlík, teď jsem ho potkal na jedné akci s Alenou Vitáskovou, která stále bojuje, která se nezdá, Stehlík také se nezdá, tak ten Poldy prostě říká, no, to byla prostě nejlepší ocel v Evropě, možná i ve světě. My máme pořád ty recepty a neznám to, nikdy to neznám. Soudí se, ne se Stardem, protože tam už vyhrál ty soudy, jsou to osvobodě, ale soudí se s komerční bankou, která mu sebrala milionové úvěry, zesplatnila je, ať tím pádem poslala vlastně celou slavnou Poldovku do konkurzu. Ale takových podniků byly stovky, ne-li tisíce, které byly vlastně zlikvidovány. Cukrovary. Teď právě na konferenci Ransdorfovské tam byl odborník zemědělský, který nám vysvětloval, kolik vlastně těch zemědělských věcí, na které jsme byli zvyklí a brali jsme jako samozřejmost. Že jo? Tak padlo, bylo zničeno. Cukrovary tady byly ještě snad od napoleonských válek, kdy jsme se zaměřili na řepu cukrovku, protože se nedalo tolik toho třtinového cukru, který měli pod kontrolou Angličané, že jo? Takže se začalo vyrábět prostě cukr a kostky cukru jsme vymysleli také my jako Češi, že to pak připomenuli, když jsme měli předsednictví v Evropské unii. Takže to všechno prostě padlo, stáda kraviček vybitý, vepři vybitý, všechno, co jsme byli zvyklí, pod vůbec jsme se o tom nezaobírali, že by něco takového mohlo zmizet, tak to prostě zmizelo, protože, jak říkají někteří, hodná teta Evropská unie, která nám slíbila, že se o nás postará, tak se o nás postarala tím způsobem, že to prostě tady nechtěla, protože má svoje přebytky ve Francii, obrovské ve Španělsku, koneckonců i teď tak těžce postižené Itálii. A řešila to prostě na úkor těch nových členských zemí. A ty, kteří si to nevyjednali, tak měli prostě smůlu. Koneckonců se to projevuje, tím se dostávám k tématu Řecko-Turecko, že vlastně tak řecko-turecké války, Kypr a další věci, obě země jsou NATO a stejně nic neřešilo ani NATO, ani Evropská unie. A naopak to Řecko vlastně vinou toho, že se ho nikdo nezastal, tak začalo zbrojit, začalo si budovat velice mohutnou armádu za německé úvěry a za německé zbraně a tím pádem se pak dostalo do rozpočtových problémů, že jo. A zase jim nikdo nepomohl, Evropská unie, i když je tam dostala do toho eura, protože jim říkala, budeme mít všichni společné peníze, co už může být v kapitalismu lepšího než společné peníze, to už je prostě nejvyšší princip integrace, budete mít euro, světovou, budoucí světovou měnu, která může konkurovat časem třeba i tomu dolaru, když to je obrovská věc, pojďte, my se o vás postaráme, tak falšovali se tam účty, vědí to lidé, kteří se o to starali, kdo zatím stál, jaká firma, že pane Vladimíre Dlouhý, zatím stála, která pomáhala ty účty řecky falšovat, aby vyhověli těm docela přísným kritériím a mohli do eurozóny vstoupit a od té doby už se z problému nevymanili, začal propad, protože jak říkají prostě ekonomové, jedno sako nemůže sedět na všechny postavy. To je jako kdyby si závodník Oda Duchoň vzal moji kombinézu a chtěl závodit a jezdit, tak by to určitě neudělalo nic dobrého. A takhle nějak to funguje i v té ekonomice. Prostě ta měna, pokud není velký rozpočet, a ten není, tady je procento evropský rozpočet, Amerika má 20%, tak musí být minimálně 7 až 20% HDP rozpočet Evropské unie, aby se ty jednotlivé regiony mohly zúčastnit jednotné měny a neprodělávat na tom. A to samozřejmě Němci nechtějí, protože tam jim vyhovuje to euro. Ty na tom velice profitují, Holanděni možná taky, ty se bojí zase toho, že stoupá voda, tak se stěhují k nám. Teď mi tady říkal jeden kolega, který tady opravoval telefon, říkal, dělal jsem pro firmu a skutečně tady Holanděni
skupují, co můžou, protože říkají, vy jste tady vlastně rozvodí střecha Evropy, tady bude pořád sucho, zatímco nás zaplaví moře, tak i to je možná jeden z těch důvodů, proč jsme takovým centrem pozornosti. No a ty Řekové to odskákali tedy teď opravdu bez jakýchkoliv pomocí úplně nejvíc, že tak vlastně vzniklo to, jak každý ví, tím, že Angela Merkelová začala Erdoganovi, tureckému prezidentovi, platit výpalné nebo podporu na to, že tam bude shromažďovat uprchlíky a nebude je pouštět dál do Evropy a že tam nějakým způsobem, když jsou to všechno vahábisti nebo muslimští bratři nebo podobného vyznání, takže si tam nějak budou rozumět a že se tam nějak o ně postará, když na to dostane příplatky tady od nás z Evropské unie. Jenže ty už mu nestačí. Jenže, jako od začátku bylo jasné, že takhle to nefunguje, jako žádná říše se neudržela tím, že platila jako nějaké výpalné, skončila na to Byzantská říše, v podstatě Římská říše a skončí na to Evropská unie, protože takhle to nikdy v historii nefungovalo, fungovat nebude ani fungovat nemůže, protože proč by ty lidé si nepřišli pro víc, když dostali aspoň něco, že jo? Tak je to jako pobíčka vlastně, ne aby se starali sami o sebe, ale dostávají nějaké peníze. Ale hlavně začalo se tvrdit za to, že Putin bojuje v Sýrii. Sýrie je prostě nešťastná, musíme pomáhat Syřanům. Ale ty lidi, který sem Erdogan teďkom lifruje do Řecka, tak to nejsou Syřané, to jsou Pakistánci, Afgánci, Sudánci a vůbec Syřanů je tam jenom několik procent, protože Sýrie už se stabilizuje, ty lidé, kteří se chtějí vracet domů a začít tam pracovat pro svoji vlast, tak mohou, tak nemají problém. Akorát, že jim tam Američané sebrali uhlovodíky, o které se tam v podstatě bojovalo pod záminkou, že chtějí pomáhat Kurdům, které hodili přes palubu a podobně. Takže ono se ukazuje, nakonec ta podstata té geopolitiky, že jde o boj o suroviny, o kontrolu nad lidmi a o nic jiného. A bohužel jako Evropská unie má naprosto scestné plány, které jsou založeny, jak říkal Mila Ransdorf. Merkelová dostala Kalergiho cenu nikoliv náhodou, a i když je to přírodovědkyně, nemusela studovat humanistické vědy, filozofie, dějiny ekonomie, studovala jenom přírodu, tak to třeba nemusí vidět, ale naprosto přesně ten plán prostě plní, jak si to načrtl ten šlechtic, trošku zřejmě už postižený ty šlechtici, jak vidíme na panu Schwarzenbergovi, jsou prostě malinko postižený, jak se množí mezi těma bratrancema, sestřenicema, což je bohužel i případ těch vysoce postavených některých muslimů, že mají takovéhle věci, aby se ty majetky udržely, takže se tam množí mezi sebou, dávají a berou. A bohužel tenhle ten šlechtic pan Koudenhovek Kalergi, měl jsem tady dokonce tu čest poznat se z jeho praneteří v Havlově knihovně, kde křtěla knihu, takže jsem si to pečlivě studoval, jak vlastně to tenhle ta stará šlechta rakousko-uherská vlastně viděla, jako proč to ten Koudenhovek Kalergi vymyslel. No, oni to viděli tak, že šlechta je vlastně evropská, mluvíme německy, francouzsky, někteří se začali po vítězství jako Američanů ve válce učit anglicky, nebo se přestěhovali do Anglie, když tady Rakousko se rozpadalo a říkali, no my jsme jedna šlechta, my jsme všichni příbuzní, my jsme jedna rodina a jediný problém máme s těmi podanými, s těmi národy, kteří pořád něco vymýšlejí, kteří nechtějí prostě na nás pracovat a neuznávají, že my jsme ta vládnoucí šlechta, tak co s nima uděláme? No a vymysleli to, že se dají dohromady právě s těmi lidmi, kteří se zde nenarodili, kteří zde ubytují, kteří zde nakrmí, kteří zde budou vlastně vděční za to a budou je volit, protože mezi tím uznali, že ta demokracie nějakým způsobem, i když jako parlamentní, nikoli nějaká přímá, jako dělá Igor Matovič na Slovensku, ale taková ta parlamentní, že prostě být musí, tak to budeme hrát jako v Americe na ty dvě strany, republikáni, demokrati, tady to měly být křesťanští demokraté a sociální demokraté, ale bohužel, nebo bohudík, se jim ten plán prostě hroutí, protože takové národy a lidi prostě nefungují, jako že budou nějaká kaše bezprizorná, které budou vládnout nějaký ty
vyvolení, kteří si to určili, že oni jsou ti, kteří musí vládnout, protože už po staletí vládli a vědí, jak na to. Lidé toho mají dost a je to vidět právě ty střety i v Řecku, kde se dějí dost hrozné věci, že vlastně Turci, kteří dostali hodně peněz právě od nás Evropské unie, tak tam vypouštějí z vězení ty lidi. Potřebují se zbavit těch lidí, tak je pouštějí na řeky, že jo. Dokonce tam podporují tím, že tam lítají drony a vypouštějí tam na ty řecké pohraničníky nějaké dýmovnice a slzné granáty, takže už to připomíná nějakou takovou bitvu určitou. Naštěstí tam nejsou mrtví, protože to popřeli Řekové, že by do někoho stříleli. Ale Turci se snaží vyvolat tam prostě chaos a zase. Samozřejmě použili peníze na to, aby nakoupili to, co si neumějí vyrobit a aby to použili proti Evropanům, to znamená ty drony. My místo toho nakupujeme nějaká zastaralá, já nevím co, obrněná vozidla, pandury a podobně, které když narazí do Škodovky, tak pak se 5 let opravují, což byla ostuda, teda nebetyčná. Místo, aby jsme nakoupili také drony na ochranu svých hranic, protože kolegyně právě vyvíjela tyhle ty drony, má firmu na tu takovou a říká, to je úžasná věc. Úžasná věc, ten dron, nechápu, proč nakupujeme předražený nějaký výrobky z zahraničí, když by jsme si tady mohli vyrábět vlastní drony, které, jak vidíme, jsou velice efektivní, dají se využít nejenom k sledování, ale i k určitým nějakým operacím a na těch hranicích zastanou práci několika desítek, stovek vojáků, kteří nám, jak jsme si povídali několikrát tady s odborníky z pohraniční stráže, prostě chybí, že jo. Ale bohužel tady se nakupovali americké vrtulníky za miliardy, teď se ukazuje, že to bylo snad 2x, 3x předražené, bratři z Evropské unie, Italové, ty nás budou asi kvůli tomu žalovat, protože jejich vrtulníky by vyhovovaly, takže naše armáda místo, aby nakupovala to, co má pro obranu svého obyvatelstva, tak nakupuje to, co aby se zavděčili ti politici, jak říká Oda Duchoň, ti dinosauři, a bohužel tomu propadá i některý lidé od Babiše z hnutí ANO, tak aby se zavděčili těm firmám a těm, který zřejmě můžeme se i dohadovat o nějakých úplatcích, proč ne? Když jsou ve hře miliardy, tak tam není problém nějaký ten úplatek dát. Ale zase je problém v tom, že tady v Evropě vlastně ty firmy zbrojní a další to neberou ve výkaznictví, v účetnictví jako úplatek. Tam se to úplně běžně vykazuje jako provize. Jo, zprostředkovatelská provize a nikdo nic v tom špatného nevidí, kromě tady těch občanů, kteří to musí platit. Ale v Americe mají zákon, že oni nesmějí dávat ty provize. Proto tady Amerika, Spojené státy, má velké vždycky tažení proti korupci, protikorupční všelijaké, platí tady hlídky a protikorupční nějaké instituce, až snad mezinárodní a podobně. Protože kongres prostě to zakázal, že to zkresluje tu kapitalistickou hospodářskou soutěž, že ta korupce, že to nesmějí dělat, takže oni by je tam zavřeli. A tím pádem se cítí znevýhodnění proti těm evropským firmám nebo pseudoevropským firmám, protože tam u těch pandurech má samozřejmě General Dynamics, americká firma zbrojovka, velký podíl, ale prostě cítí se znevýhodnění a snaží se bojovat proti té korupci, což potom může být vlastně velkým rozvratům vůbec politického systému, protože ten už je na té korupci tak závislý, že oni říkají, to je v podstatě jako ložisko, když se maže olejem, jako bez toho by se ten systém úplně zadřel, pokud by do toho ten olej korupční prostě netekl, tak kdo ví, jak by to dopadlo. Takže i takové mají teorie někteří ty dinosauři političtí a jejich, řekněme, byrokratičtí poskoci. A musím říct, co pomenul na Razorpa. Počkej, protože jsme vypadli, jo? Tak mi to tam řekneš znova. Já si tě vidím aspoň, to je tak asi. Já ani nevím, kde, ale to je dobře. Like the French people do. Because it's all so good. Everyone, every sigh, every kiss, dear.
leads to only one thought, and it's this, it's so good. Nothing else can replace just your slightest embrace. And if you only would be my own for the rest of my days, I will whisper this phrase, my darling, say Sibo. Naši hosté jsou opět na Skypeu, byly malé technické problémy, takže jsme tě, Milane, chvíli neslyšeli. Pojďme se ještě vrátit k tématu migrace. Tentokrát zkusme pohled z našeho českého rybníčku. Policie požádala poslaneckou sněmovnu o vydání poslankyně SPD Karly Maříkové k trestnímu stíhání kvůli jejím výrokům o migrantech na Facebooku. Žádost 5. března odpoledne dorazila sněmovnímu mandátovému a imunitnímu výboru. Karla Maříková loni v lednu na svém profilu na sociální síti Facebook přirovnala migranty k invazivním druhům rostlin a zvířat, jimž by měl být zakázán vstup do Evropské unie. Přesněji napsala toto. Je zakázané dovážet invazivní nepůvodní druhy rostlin a zvířat na území Evropské unie. Muslimští migranti také nejsou původními obyvateli Evropy. A stejně jako invazivní druhy znamenají nečekané šíření a postupné vytlačení původních obyvatel Evropy. Proto by měli mít také zákaz vstupu na území Evropské unie. Napsala před víc než rokem Maříková na svůj facebookový profil a nyní 5. března bude rozhodovat sněmovní a mandátový imunitní výbor. No, takže začínám tady, bych řekl, ne, totalita, ale úplně teror. Protože je to neuvěřitelné, že poslankyně za svůj názor, jako každý může mít názor, máme z ústavy svobodu myšlení, máme svobodu slova, svoboda názoru. Bohužel už tam není napsáno svoboda po názoru nebo po výroku. Jo. Já si myslím, že vůbec je to velice nešťastné, jak říkal profesor Klaus, jako nešťastné, velice nešťastné. Tyhle ty slovíčka o tom, že budeme trestat nějaká slova, výroky, pokud, jak se říká klasický příklad, v kině nebo v divadle někdo nekřičí hoří, že jo, a lidi se tam začnou udupávat, tak jako není důvod tam vůbec nic trestat, jako slovo, jako snad nemůže nikomu blížit, každý si řekne, no tak jako samozřejmě není to rostlina, není to živočich, no, ale není tady narozený, to by tady měl žít, jako může použít jiný slovo, jiný přímět. Ale trestat jako ještě poslankyni, která má být zástupce toho
podle té parlamentní teorie demokracie reprezentovat určité zájmy, zastupovat je naprosto svobodně v té instituci, která je tomu zřízená a která nám tam má vlastně dělat to blaho veřejné a tak dále. Takže trestat poslankyně vůbec, že ta policie, já se divím, že vůbec se do toho pouští, asi nemá dost jiné práce, těžko říci. Tady se dělají třeba i kariéry, tady se dělají i čárky do zápisu jako dalšího kariérního a podobně, takže pokud začneme trestat lidi za slova, tak se může stát, že jako potom řeknou, podívejte se ten kontroverzní Rokitka s tím Oldou, který to byl snad i komunisti, tak jako proč to tam povídali zase v tom svobodném vysílači, neměli bychom je zavřít, jako tady je ten zločinný a zavržený hodný režim, který je napsaný, že byl takovej a makovej, a oni se tady povídají, jako kdyby se nechumelilo a dokonce kritizují to nejsvatější, Brusel. Já myslela, že nám říkali, že žijeme v době, kdy můžeme své názory říkat veřejně a že se nemusíme bát. No právě, to jsme si všichni jako by mysleli, ale nyní nám policie ukázala, ale uvidíme, třeba to skoriguje nějaký moudrý státní zástupce, ale protože ty jsou páni řízení trestního, ale možná se ukáže, že ne, jako na Slovensku, kde snad už jednoho poslance za výroky o romských nebo cikánských spoluobčanech snad už nějak odsoudili, já to tak nesleduju, pak začali stíhat dokonce i bývalého premiéra Roberta Fica, že řekl, že snad to není možný a oni řekli, že schvaluje tedy zločin trestného činu, já nevím, jak se to jmenuje, ale tady je ještě další věc, tady už se vyvinul úplně nový zločin, to znamená šíření předsudečné nenávisti. A to rozebírali zkušení právníci a chtěli vědět, co to vlastně znamená. A i filozofové, politologové říkali, co to je ta předsudečná nenávist, ta šíření nenávisti. Jako nemůžeme šířit emoce, emoce se nedají šířit, emoce je prostě emoce. Šířit předsudečnou nenávist, co to znamená? Vysvětli nám to. Máme tady dopisy na ministerstvo vnitra, který to nebylo schopný vysvětlit, co to znamená šíření předsudečné nenávisti. A tím pádem jsme v situaci, kdy pokud bude někdo opravdu chtít, tak může odsoudit prakticky každého za cokoliv. A to je situace, v které jsme být asi nechtěli, jo? Protože pak by se opravdu člověk bál povídat, a, jako my jsme novináři, nebo byli jsme novináři a budeme novináři a dělají, co dělají, jak to říkal, já nevím, soudruh Jakeš, že jo? Říkal, komunista to není člověk, který má komunistickou legitimaci. Komunista je člověk, který to má v srdci, nemůžou vyloučit ze strany, mě to nevadí, já budu komunistou až do smrti. A toho chtějí zavřít po 30 letech za nějakou střelbu na hranicích proti nějakým Němcům nebo podobně. Úplně absurdní situace se nám tady stávají. A pokud tedy samozřejmě poslankyně SPD není tomu současnému establishmentu pohodlná, zřejmě proto vlastně nebyly SPD vzati do vlády, pan Babiš tam radši nasadil i ty, s kterýma se předtím celá léta hádal, to znamená ČSSD, pana Hamáčka udělal ministrem vnitra, no a nyní tedy si ministr vnitra, Hamáček, policie, státní zástupci asi čistějí ty případné konkurenty, protože řeknou, podívejte se, to jsou nějaký extremisti v SPD, to jsou lidé, kteří jsou trestně stíhaní. A spousta těch babiček, dědečků, protože společnost nám stárne, co se bude povídat. Takže ty se koukají na tu televizi českou, věřej tomu rozhlasu, i když si posílají ty maily navzájem, jak jim chtějí sebrat ty řetězové maily, dělají na to školení pro seniory, ale řeknou si, no, neníš prochu, aby nebylo pravdy trochu, jako podívejte se, ona je to mladá děvče, holka šikovná, ale když už jí trestně stíhají, no, že něco říkala, no, tak radši od ní dáme ruce pryč, že jo? A tím pádem je to bohužel tak, že potom se vlastně ta policie začne spolitizovávat, státní zástupci začnou dělat takovéhle trestné činy, jako šíření předsudečné nenávisti, stíhat dokonce poslance a to si potom bude myslet ten obyčejný volič, ten, jak sice vyhrál, obyčejný Ludia, Olano, ale vyhrál na Slovensku, že jo, s Igorem Matovičem. A tady může ten obyčejný člověk a nezávislá osobnost docela lehce prohrát, protože nastoupí takováhle represe, že se nesmí něco říkat.
A já si myslím, jako klidně mě může opravit třeba pan Hamáček nebo nejvyšší státní zástupce Zeman nebo kdokoliv. Já si myslím, že lidé můžou říkat a psát téměř cokoliv, pokud nejsou v kině nebo divadle a nekřičej hoří, tak jako nepáchají žádnou trestnou činnost. Ať nám někdo vysvětlí, jaký je trestný čin, když napíše někdo, že tady nechce, aby tady byly nějaký invazoři. Že? Samozřejmě můžeme se bavit o tom, jako jestli je to dobrý výraz, ale to už je věc druhá. Ale názor, že tady invaze by neměla být, tak ta je základem vlastně veškeré civilizace, protože do té republiky si prostě buď někoho pozveme, nebo nepozveme, že jo. Do té republiky buď někoho pustíme, nebo nepustíme. Ta republika je naše, nás, občanů České republiky. Ta nepatří politikům. Ano, teď si to řekl. Nás, občanů České republiky. Neměli bychom právě my, občané České republiky, kteří máme v podstatě shodný názor s paní poslankyní, jí podpořit? Třeba to neřekla tím vhodným způsobem, ale je mnoho těch, kteří mají stejný názor, že migranti jsou pro nás hrozbou a nechtějí je tady. Neměli by všichni tito lidé podpořit Karlu Maříkovou? Tak určitě. Jako snad vzniknou nějaké petice, Okamura, Tomio je celkem akční japonský samuraj s českými kořeny, takže doufejme, že nějakým způsobem se to rozjede, protože začíná takovýhle maličkostech, jak se vždycky říká, já jsem nebránil tamhle a pak, když už přišli pro mě, tak už bylo pozdě, že jo, to je to klasické klišé, ale je to tak a určitě podpořit a pokud budou nějaké petice a akce a pokud nedej bože by došlo snad až k soudu, tak doufám, že tam veřejnost přijde a uvidí tam, jak jsou ty soudci strápení, protože když člověk přijde k soudu a vidí tam vlastně, že ty soudci se musí řídit těmi zákony a oni se u nich už nevyznají, ani ty sami soudci prostě a přiznávají to takový ti slušnější nebo ty, co jsou do důchodu, že říkají, jako tomu se nevyznají jako ani soudci, ani advokáti, protože jednak jich je tolik. Jednak jsou tak nepřehledné, třeba občanský zákoník, který má nevím kolik tisíc paragrafů a stran a další nové novely a další výklady, které dělají zase ústavní soudci a podobně. Takže byl jsem teď u jednoho soudu, kde ten soudce, který už do důchodu skutečně si oddechl, dával tam školení těm advokátům, protože podle ústavního soudu je povinen poučit ty advokáty o občanským zákonníku, občanským soudním řádu, aby věděli, jak mají dále postupovat. A říká jako, no bohužel, jako je pravda, že už ani my soudci se v tom prostě nevyznáme. Já to můžu říct, protože jsem už před důchodem, ale kdybych nebyl, chtěl bych dělat kariéru, tak bych asi takovéhle věci říkat nemohl. No a najednou, když jim tam přijde případ, tak vlastně soudit poslankyni, která je jako zvolená lidma, která má hájit názory těch lidí a najednou za svůj názor by měla být trestaná, dokonce souzená, tak pro toho soudce, a zase je to o tom vlastně člověku, jestli chce dělat za každou cenu takovou kariéru v soudním systému, protože, a to je zase na větší diskuzi, máme podle demokracie tady rozdělenou moc, moc zákonodárnou poslanci, moc výkonnou vládu a moc soudní, že jo. Ale kdo jmenuje ty soudce, tak ty navrhuje ministr spravedlnosti a jmenuje prezident a jsou tam jmenovaný na doživotí. Jo? Čímž jak si už ztrácejí potom vůbec kontakt s tou společenskou realitou a pokud chtějí růst kariérně, což chce asi každý mladý právník, že jo, musel vystudovat školu, pak dělat tam nějakého soudního čekatele, takže to nebylo moc dobré. Peníze tam nebyly moc zajímavé, až potom, jako když se stal soudcem. No a tak kouká, jak by se stal třeba vyšším soudcem, až by se stal třeba i tím nejvyšším, nebo ústavním. To znamená, že musí jít na ruku potom vlastně té výkonné moci, která ho povyšuje, že jo? A potom i ten prezident navrhuje, co je součást moci výkonné, navrhuje na ústavního soudce ty nejlepší z nejlepších. A senátoři mu to někdy zamítnou, někdy schválí, jak jsme viděli u pana Grulicha, který je uznávaný ústavní právník. Takže situace není jednoduchá, chudák mladinka, poslankyně, to dá
bych řekl, entuziasmu a síly a nadšení pro ten národ, pro tu vlast pracovat, tak může dostat hnedka v začátku docela nepříjemnou ťavku a to by byla škoda. To by byla škoda, doufám, že se jí občané zastanou. Mám stejný názor, že by se jí občané měli zastat. Co na to říkáš ty, Oldo? Tak, já to vezmu trošičku ze široka, já se ještě vrátím, já jsem si dělal poznámky k Milanovi. Takže když si vzpomenul Ransdorfovskou konferenci přesně, tak ten odborník, který tu zemědělskou problematiku vůči Evropské unii přednášel, byl pan inženýr František Jonáš, takže toho si dohledají ti, kdo uslyší toto jméno pomocí Google, jak na Facebooku, tak jinde. Nicméně ty jeho slova byly, já jenom řeknu, uvedu jedno číslo. My v době, když končila další naše jedna z republik, to myslím, že byla třetí, teď máme čtvrtou, tak jsme měli, co se týká číselně, 74 cukrovarů. Zůstalo jich 7 a k tomu vlastně přibyly všechny kvóty, jsme odprodali Francouzům, takže z těch 7 cukrovarů je francouzských ještě navíc. Tak a teď se vrátím k problému Řecko-Turecko. Jako když se podíváte do minulosti, tak co udělal Erdogan? Erdogan vyhlásil, že utvoří novou osmanskou říši. Spousta lidí dodneš neví, jaké byla velikosti nebo jak byla plánovaná, a on to ví. Co udělal se svými oponenty? No, vymyslel stát, že se jedná o státní převrat a asi 20 tisíc, jestli se nepletu, tak jsou někde. Nejsou žádné soudy, není nikde vidět, že byli akorát to, že byli prostě vysocí vojenští a policejní činitelé prostě někam zašantročeni, nejlépe asi do vězení, pakliže tam ještě jsou a čekají na nějaký soud, který nikdy nebude. Dál, co udělal Erdogan? Erdogan vlastně hrál, a bych řekl, tu hru dvou hráčů, protože on polovinu zbrojního průmyslu své vlastně největší armády v Evropě, která existuje, co se týče do počtu mužů a výzbroje, tak něco nakoupil z Ruska a něco nakoupil z Ameriky. To znamená, že hraje zase otevřenou hru a s tím, že vlastně si všichni mysleli, že ho jenom tak prostě jednoduše využijí k něčemu, no a on si to pojal po svém a v podstatě dnes si dělá teoreticky, když to řeknu, co chce. To je tato věc. Když se vrátím k Řecku, tak Řecko bylo dotlačeno a využita k tomu byla socialistická vláda premiéra Tsiprase, kdy vlastně Řecko začalo dávat, co by součást NATO, do zbrojení větší částky, než bylo třeba. A tím začal vznikat ten obrovitý řecký dluh. To znamená, Řecko má zase dobře vybavenou armádu, ale za jakou cenu? Za cenu velkého zadlužení. No a Tsipras v podstatě dnes a působí jako figurka jen a prostředník dobře zaplacený těm, kterým má sloužit. Jako řecká komunistická strana před tímto právě varovala v době voleb v Řecku, kdy vlastně členové řecké komunistické strany upozorňovali na to, že Tsipras nemá se socialistou a socialismem v podstatě nic společného. No a teďka se vrátím ještě k Erdoganovi. Erdogan využil velice chytře toho, že vlastně za úplatu, jak to vzpomenul Milan, držel na vlastně syrských hranicích a drží asi 3 milionů v uvozovkách armádu těch běženců. No a když prostě potřebuje on docílit toho něčeho svého, no tak začne vyhrožovat tím, že je pustí, což v podstatě už začal konat.
No a když sledujeme to dění tam, ne jen v české televizi, ale z alternativních zdrojů, tak vidíme, že vlastně proti řecké policii, aby nám to vzpomenul, v podstatě jsou nasazeny nejenom drony, ale ti běženci jsou vyzbrojeni minimálně těmi slznými granáty a očekává se, že se to bohužel vyhrotí zřejmě do té míry, že budou i vyzbrojeni, protože oni slyší, že Evropa je strašně ráda vítá a Erdogan zkouší po celé délce, ty migranty tam převážejí autobusy tam, kde si myslí, že slabé místo. No, co se týká našeho přístupu k tomuto, co se děje v Řecku, tak když náš ministr vnitra tam pošle 8 lidí, tak co na to říct? Je to přinejmenším úsměvné. Je to tak. Ale zastavit se musíme ještě u koronaviru, na který nám zbývá posledních 30 minut. V Česku je už 35 nakažených novým koronavirem. Hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek z KDU ČSL řekl, že jde nově o ženu z Rožnova pod Radhoštěm. Ministr zdravotnictví Adam Vojtěch za ANO pak zmínil i 12-letého chlapce. Na hranicích začaly namátkové kontroly teploty. Ty například odhalily Slováka, který do Česka mířil s teplotou 38 stupňů. Od úterý bude platit zákaz návštěv v domovech pro seniory a v lůžkových odděleních nemocnic. V severní Itálii začala v neděli platit plošná karanténa. Sledujete dění kolem šíření nemoci? Milane? No tak určitě, ono se to ani nedá nesledovat, protože česká televize, kterou člověk musí sledovat s profesionální povinností, tím, že je na plný pecky a možná, že to trošku až přehrává a jako nejde k podstatě jako věci. Samozřejmě těžko to od české televize čekat, protože ta plní jenom nějaká zadání, ale nikdy vlastně nejde k podstatě věci a to je, kde se ten vlastně koronavirus vzal, víme, ano, v Číně, ve Wuhanu. Ale byl jednou tam pozvaný odborník, to jsem se divil, ten se tam dostal jak večer, ve večerních hodinách a byl to odborník na tu mikrobiologii, na virologii a tak dále a dokonce studoval i ty netopíry, protože se říkalo netopír, že má koronavir, on říká, no má, ale on s ním žije 100 tisíce, miliony let nebo jak dlouho a nic se neděje, tam je to odpojený, ten vir si prostě toho svého hostitele chrání a nějak mu neubližuje. A že ten kousl nějakého hada nebo co a ve Wuhanu v tržnici, kde jedí hady nebo já nevím, takže to snědl nějaký Číňan a ten se nakazil a už se to začalo šířit. No. To jako těžko se tomu dá uvěřit pak, se zjistil, že tam byla dokonce laboratoř v tom Wuhanu, čínská, že jo. Takže začalo se tvrdit, že tam Číňani vyráběli bakteriologické zbraně a že jim to uniklo. Jenomže pak přišel z Ameriky, kde někdo se mě ptá, teďkom jedna kolegyně mi říkala, počkej, ty kritizuješ Ameriku, ty nemáš rád Ameriku, ty nemáš rád Američany. Já říkám, mám tam plno přátel, ale jako nemám rád všechny Američany, jako nemám rád všechny Čechoslováky, jako nemám rád všechny Čechy, tak nemám rád ani všechny Američany a hlavně nemám rád ty, kteří lžou, že jo. A oni prostě říkají, ano, to tam takhle vzniklo a teď se ukázalo, že ten virus opravdu objektivně podle amerických vědců, kteří jsou, pokud jsou nějakým způsobem jaksi vyškoleni tady v tom tématu, tak patří k špičkovým, protože bakteriologické zbraně jsou možná účinnější, jak vidíme, než jaderné a hlavně se těžko identifikuje, odkud to vlastně přišlo. A ty zjistili, že opravdu objektivně ten virus byl vytvořen v kanadské laboratoři, která slouží tomu proslulému hlubokému státu, aby to nepadalo všechno jako na ten Washington, který dělá ta zvěrstva, tak mají i ty laboratoře a tam vyvinuli právě tuhle ten virus tím, že odpojili určité nebo zapojili určité sekvence v tom viru, aby se stal až takhle agresivním, což vůči těm chudákům netopírům
jako staletí miliony let neměl prostě v úmyslu, aby dělal takovéhle věci. Ale byl odcizen z té laboratoře, Američané to zjistili a tam toho člověka jaksi potrestali nějakým vězením snad na několik dní a pokutou, protože ten virus asi nebyl odcizen jen tak. Takové věci se z takových laboratoří říkají nějaké čtvrté D třídy, která je nejvyšší, já nevím, v jakém měřítku na to, že může vyvíjet a zkoumat takovéhle věry a zbraně, tak prostě se takový člověk nesebere a neodnese ampulku s nějakým videem a nejde do Ameriky, že? Takže vzniklo to takhle a ti američtí přátelé a ti vědci to vědí a normálně o tom se snaží tu veřejnost informovat, že? Jenomže jak jsme mluvili teďkom o kolegyni, tedy kolegyni spíš poslankyni z SPD, že vlastně říkala nějaké věci, které se nemají říkat, tak my máme příklad novinář Assange, který si udělal Wikileaks a tam psal něco, co se nemá psát, teďkom čelí, že bude mít pomalu 175 let vězení. Takže ono v tom takzvaném vyspělém svobodném západním světě, ke kterému jsme zhlíželi jako k modle, a říkali jsme si, tady čteme jenom rudý právo, že jo, za totality nebo svobodný slovo a oni tam mají prostě svoboděnku, oni si tam ty novináři hlídají tu vládu a píšou, co chtějí, tak už to dávno tak není, že jo. Byla tady Martina Navrátilová, ta utekla před takzvanými komunisty do Ameriky a dneska se vrací tady do Čech, do Slovenska, protože říká, tam už je ta svoboda mnohem menší, než je teďkom tady u vás. Má tady hotel a říká, já radši žiju tady, že jo, než v té Americe. No a bohužel i ti novináři, i ti vědci nemají příležitost, aby se dostali v České televizi, kterou si platíme a která tomu věnuje hodiny a hodiny a diskuze kolem dokola, tak nemají příležitost, aby se vyjádřili, kde se to vlastně zrodilo, tenhle ten virus. Že to není tak, že tam nějaký Číňan nedodržoval hygienické pravidla a snědl hada a dostal koronavirus. Ale že to je opravdu takhle složitější a k čemu se to vlastně vůbec vyvíjí takový virus, k čemu ta biologická zbraň, vlastně v podstatě zbraň hromadního ničení může být využita, že může hledně, když na to přijde, zabít miliony lidí. Protože někteří ti teoretici toho globalismu mají teorie, že to lidstvo je přemnožené a že je třeba tu biologickou biomasu nějakým způsobem odstranit, aby se pomohlo i té přírodě, k tomu je ta Greta chudinka nemocná, která říká, že nemáme zanechávat uhlíkovou stopu, že nebudeme jíst maso, že nebudeme lítat a podobně. Přitom opět není nikde dokázáno, že by tohleto způsobovalo oteplení, že to může být podle NASA, podle Milankovičovy teorie, kterou NASA uznává, může jít prostě o cyklus planetární a galaktický, kdy to teplota prostě se mění. Konec konců už jsme si říkali, Karel IV. Císař a král tady začal pěstovat burgundské víno asi, protože tady bylo tepleji v té době, že jo? Tak tady bude takhle teplo, tak bychom to mohli využít, že tady budeme dělat nějaké produkty, které potřebují teplo a ne, že budeme omezovat svůj život, že nebudeme, že budeme vybíjet vepře a že budeme vybíjet krávy a podobně a že se budeme bát koronaviru, že ho Číňan nějaký chudák tam vypustil na celý svět, když snědl hada někde ve Wuhanu nebo podobně. Ale že budeme zkoumat, jak se vlastně takový virus může najednou z netopíra dostat do člověka a proč je tak agresivní a proč oni, Číňani, jsou schopni se mu bránit a my, Evropani, jak vidíme v Itálii, v Evropské unii, tak nejsme schopni se mu bránit a naopak ještě si sem chceme tomu všemu vzít několik milionů cizinců. Diskutovali jsme jednou na zdravotnické konferenci, paní Nora Fridrichová si z toho udělala humorní pořad a smála se mi, když se říkalo, že tady má být 50 milionů, podle Evropské unie až 50 milionů v Čechách cizinců. A říkala, 50 milionů bílých myšek od Rokitky. To byl ten známý opilec, Rokitka, no, tak jste ho slyšeli. A pak se musela opravit a říkala, no je to pravda, ano, Evropská unie měla takovou studii o dolidnění, nebo jaký mají na to výrazy tady té oblasti tímto počtem migrantů. Ale to bylo před už 2 rokama.
To jako znamená, že když to bylo před dvouma rokama, že už ta studie... To není pravda. Nebo to není pravda, nebo proč teda před těma lety tedy jako Evropská komise zadávala, kolik lidí se sem může nastěhovat. Takže máme koronavirus, který jde ptát lidi, každý už se dneska bojí, ale bohužel na Hradě se nebáli, udělali si tam mecheche, jak má Miloše Zemana docela rád, i když to je menší zlo než ten Drahoš, tak nevím, proč tam dělá oslavy nějakého svého výročí inaugurace, když i Američani zrušili, mělo být teď Česko-americké investiční fórum, to zrušili, protože i v Ženevě, i všude se ruší prostě akce ve Švýcarsku, ve Francii, všude akce nad 1000 osob se ruší, protože tam se nejvíc šíří ta nákaza, samozřejmě. No, obzvlášť se tam ještě, jak mají ve zvyku dneska, smáli se Brežněvovi a Chruščovovi, že jo? Dvojitej Chruščov, ale dneska se líbou všichni na potkání, snad na třikrát se tam líbou, že jo? A já myslím, že tomu viru to dělá docela dobře, když takhle se tam může mezi těma lidma šířit. Takže Miloš Zeman si myslí, že no. Média nás dezinformují, protože nemá média rád, a no. Tak si klidně dělá akce dál. No jo, jako on na tom založil svou kariéru, že se vysmíval novinářům, a je vidět, že novináře nikdy nedělal a je to škoda, protože každý dobrý politik podle mě by měl být nějaký část své kariéry novinářem. Byl to vlastně i Igor Matovič, jak jsme si povídali na začátku pořadu. A já si myslím, že těm člověkům to prospěje, že někteří politici bohužel si vštípili takovou myšlenku, že oni jsou nadřazeni těm lidem a těm novinářům, že ty novináři jenom somrují informace a běhají za senzací a musí každý den bojovat o toho posluchače, diváka, čtenáře, zatímco oni před volbami si něco povědí a pak mají 4 roky klid a můžou se těm novinářům vysmívat, jo. Ale samozřejmě, že oni ho poškodili, Miloše Zemana, někteří novináři mu ublížili, ale nemůže říkat, že všichni novináři jsou špatní a že všichni novináři mají špatné informace. Naopak, když tam má novináře docela dobrého svého času Jirku Ovčáčka jako tiskového mluvčího, tak by si mohl té práce těch novinářů začít trošku vážit a sledovat i ty zdroje, nejenom z těch svých svodek, co mu tam udělá tiskový odbor, ale i sám si hledat, protože možná by mu to pomohlo i v tom, že by pak mu tam nenapadali hekři počítače a nehledali v nich nějaké dětské pornografické materiály a podobně. A jestli ani tohle ho nepoučí, že by měl opravdu začít ty zdroje sledovat a neříkat, že mají špatné informace novináři, když on nemá o nic lepší, kde by je čerpal taky, když řekl, že bizoni Biska, že jsou to čučkaři a že jim nevěří, tak pak mu zbývá už jenom vojenské zpravodajství, který ho podpořilo, co se týká novičoku, ale no, vojenské zpravodajství, nevím, jak se vyjadřuje ke koronaviru, zatím jsem o tom nic neslyšel, že by se vyjadřovalo, nebylo nikde. Jestli máme už doma nějaké zprávy, že jsou to prostě nesmysly, které šíří nějací konspirativní teoretici, jak to se dneska říká, nebo novináři, kteří jsou no, vlastně pokud budováni. Pokud má informace, tak jsem s nimi. Jestli se máme bát, tak. Nemáme bát, máme to brát vážně, máme mít zásoby na 14 dní, nebo je to blbost a jenom vykupujeme zásoby z obchodů. Měli tak. Bychom to vědět. Tak jsem s nimi. Jako v podstatě on všechno hodil na Jirku Ovčáčka, on nedělá tiskové konference, on si tam dělá jenom party, kde si pozve těch svých pár příznivců, ale tisková konference podle mě je dobrá věc. Tam může říct nejenom několika vyvoleným nebo kamarádům nebo těm vybraným novinářům, ale všem, který přijdou, všechno, co potřebuje říct a zároveň jim dá možnost, aby se zeptali, tak pane vrchní veliteli, jak to vypadá s tou válkou v Afghánistánu, když jste nám říkal, že tam budeme bojovat v Kábulu za Prahu a dneska náš přítel nejvěrnější nový americký odchází a podepsal tam Trump. Jak slíbil, jak jsme věděli? Jak slíbil, že tam prostě odejde předvolební kampani a odchází a my tam teda budeme bojovat sami, budeme tam mlátit ty Afgánce, zabíjet je tam, nebo se stáhneme taky a teda pak jsme tu Prahu prohráli. Ať nám to vrchní velitel vysvětlí, je to přímo volený prezident, vrchní velitel armády České republiky a situace je vážná. Nejenom co se týká koronaviru, který může být jenom zástěrkou, mlhou vypuštěnou, ale taky ne, také to může být skutečně nebezpečná biologická zbraň. Zároveň do toho máme, jak jsme si říkali, tady
Řecku krizi. Řecko není tak daleko, pak už je vlastně kousek přes Maďarsko k nám, že jo? Itálie, té Lombardie je zavřená, je tam zamořená koronavirem. Zároveň tam byl odvolán ministr vnitra před časem Salvini, který právě těm vahábistům, těm migrantům, těm úderům migrační zbraní, jak se také někdy říká odborně, tak který domů bránil a byl odvolán a také mu hrozí trestní stíhání a zavření. Že jo? Takže ať nám to pan Zeman vysvětlí, od toho jsme si ho zvolili, ať nechává tu tíhu, to břemeno mediální komunikace na chudákovi Jirkovi Ovčáčkovi, který se potom už modlí k panence Marii, kudy chodí, protože vystudoval arcibiskupské gymnázium, takže jde prostě ke kořenům a doufá, že ho to spasí, ale my potřebujeme třeba i ateisté mít nějakou naději, nebo já nevím, jako měl by jako prezident a vrchní velitel nám to vysvětlit, udělat tiskovou konferenci a nikoliv jenom k 7. výročí, já nevím, proč slavit inauguraci každý rok a ještě v takové situaci, když je tam opravdu koronavir jako vyloženě úplně spokojený, když se tam všichni líbou vzájemně víc než Chruščov a Brežněv dohromady. Takže měl by nám to vysvětlit, od toho jsme si ho zvolili, od toho tam máme. Ono už ho nic nepálí, on už kandidovat nemůže, takže už si tam hraje jenom ty svoje témata. Ale snad ale rozhodně by mohl sklidnit všechny emoce. Sklidnit situaci by mohl sklidnit emoce a hlavně opravdu, pokud ty informace má, tak by nám je měl předat. Když to vydělá Česká televize, dneska není problém, ať si udělá tiskovou konferenci a řekne nám, jak je to s koronavirem, jak je to s Kábulem, jak je to s Řeckem, od toho je vrchní velitel armády, má na to zpravodajské služby, když nevěří BISCE, věří vojenskému zpravodajství, tak ať nám tam předá ty informace, které může předat, ať jsou občané klidnější, ať si nenakupujeme zásoby, ať si nenakupujeme respirátory, ať věříme, že se o nás Česká republika o všechny krásně postará a s důvěrou jdeme zase do práce, že jo? Ne, aby jsme skončili někde v karanténě. A bohužel pan Minář a pan Nejedlý, který by měli jít příkladem, protože přijeli z Číny, měli by být v karanténě, tak v karanténě nejsou, což je špatně. Zákon platí pro každého. Ať je to Minář, Nejedlý, Zeman, Duchoň, Rokitka nebo Helenka Suchá Ryšava. Je to tak. Je to tak. Oldo, tak já jsem si opět dělal poznámky. Samozřejmě, že spoustu věcí s Milanem souhlasím, protože vezměme si vůbec koronavirus jako takový. Lidstvo vždycky mělo nějaké takzvané přirozené choroby, na které vymíralo třeba mor a podobně. A dneska máme nějaké úplně nové, kde se berou ty nemoci. Já říkám, že Mendelejev musí mít radost, protože k těm přirozeným a k těm jeho prvkům z té jeho tabulky vždycky někdo uměle něco napasuje a vymyslí něco nového. Jako víme, že byla v dobách dávných a od jak živa byla malárie, byly spalničky, byla spousta nemocí, které jsme dokázali očkováním vlastně vymítit, že my jsme neměli tady tuberkulózu, dneska ji máme, protože přijde od někud jiné, kde se třeba neočkovalo. A koronavirus je podle mě stejně tak jako AIDS, to znamená nemoc s oslabenou imunitou, uměle vytvořená nemoc. A teď je otázka ta, jestli a proč a jakým způsobem se dostala mezi většinovou společnost. To je to stejné jako Ebola. Ale ono to vždycky je tak nějak výletí, takové nějaké nemocnici. Vzpomeňte, kolik jsme měli chřipek. Každý rok máme nějakou jinou. A vždycky, když už nic, tak nám mutuje. Dokonce koronavirus už nám mutuje. Takzvaně. Takže to je, je to sice pro ty, hlavně otázka pro ty, kteří to vystudovali. My se bavíme z pozice v podstatě laického jenom to, co jsme schopni si někde dočíst a tak nějak nad tím zauvažovat. Ale ono jsou ty další návazné problémy. Že jo, proč třeba zrovna to v Číně vzniklo? Další taková hypotetická věc. No protože že jo, Čína se stala tygrem a začala být velice silnou rostoucí ekonomikou a vlastně začala v podstatě spochybňovat dolar, protože
Číňané největší investice mají sice v Africe, ale taky mají skoupený státní dluh Američanů z valné části. Teda Amerika, kdyby Čína vlastně jakoby to netrpěla, oni ví taky asi, proč jim to strpí ten dluh, tak by v podstatě už by neměli existovat. A vlastně nechápu jednu jedinou věc. Vrátím se do minulého století, do roku 1928, jestli se nepletu, kdy došlo k takzvanému černému pátku a pádu nějaké burzy. A oni místo toho, po naučení nebylo vesměs žádné, prostě tu v burzu nějakým způsobem, nějakými těmi smyšlenými indexy znovu postavili na nohy a dneska mají obrovský problém a to může být ten zástupný problém hlavní, ne zástupný, pardon, tak bych to řekl, ten hlavní, a to je obrovská zadluženost. A teďka, jaký mohou skorugovat? Takže buď to srazí trošičku ten ekonomický růst Číny, kdy tam byl růst až 16%, to, když my tady se botáme vždycky 2,1 a 2,2 a už nám roste ekonomika, tak jako když tam ekonomika roste 16%, ono je to taky vidět, co oni dokáží zbudovat za den, tak to nejsme schopni udělat dneska ani za pětiletku. Takže tam je ten další problém, který s tím pomaličku souvisí, že? A nikdo se netají z těch větších a že je potřeba skorigovat počet obyvatel na planetě. No a to všechno, to jsou takové ty kolečka sem, tam, které do něčeho zapadají, lidi rozhádají, protože když dneska čtete, někteří se z Itálie vrátí, smějou se, někteří to přivezou, a teď, že někdo zakázali jsme veřejná shromáždění nějakým způsobem, já nevím, jestli na větší počet lidí, jel se biatlon bez lidí a někde jinde hokejová liga pokračuje bez omezení a tak dále a tak dále. Suď Bůh, kde ta pravda opravdu je, on to vždycky to ukáže, ten čas a historie, ono všecko praskne a vyplave na povrch, kde ta pravda je a kdo se nás snažil nějakým způsobem oblbovat, protože vždycky podle starého přísloví, že když se řekne A, musí se říct B. No, to už podle mého dneska neplatí, protože tu pravdu musíme hledat nejdřív pod písmenem C a možná dneska už pod písmenem D, když to takhle bych kvantifikoval, takhle to řekl. Takže je to velice ošařné. Já si myslím, že pokud se lidé budou chovat nějakým způsobem normálně, to znamená, že přestanou i panikařit, jako každý normální člověk ví, že se může ledasco stát, tak má nějakou tu pakli, že na to dnešní době má, to bych chtěl ještě upozornit, tak má nějakou tu menší zásobu, mouka, cukr a tak dále, ledničku, pokud nevypnou prout a všecko se z ní nevyhodí, ale ono se to dá vždycky zpracovat, že se to dá zavařit a když už nepůjde teda ani plyn, tak hold, budeme všichni před panelákem a budou pokáceny všechny stromy a budeme to vařit v kotlíku a potom to strkat do těch flašek a zavařovat, aby jsme přežili. Ono možná stejně na to k tomu dojde, protože občas mě to tak někdy připadá. No to není strašení, to je taková relativ, když mě to takovým svým způsobem připadá, protože když si vezmeme to, s jakou vervou jsme se, to odbočujeme od koronaviru, jako s jakou vervou jsme se pustili do stavění každých domů a místo zahrádek byly trávníky na golfová hřiště, že? A bazény, no dneska najednou prostě zjišťujeme, no tak když bude nějaký problém, no tak co, tak budeme muset začít pěstovat, ale to zase někdo nechce, aby se byli lidé tak, jak jsme na to byli zvyklí před 30 lety ještě naposled, no možná ještě těch 28, kdy se prostě zavařovalo, když se dělali marmelády domácí a nebyl to pro nikoho problém. Dneska prostě jsme zvyklí na to, že se nám všechno strčí v podstatě až pod nos a vůbec si nedokážeme ani představit, ani zauvažovat nad tím, že ten problém může nastat. Ono se k nám blíží nějaké sucho a my z toho panikaříme a stejně neděláme žádná normální opatření, což zase bylo zmíněno, zase zmíním Ransdorfovu konferenci, tak zase bylo zmíněno, to znamená, kolik vody nám oteče jenom z Bůh darma do moře.
tam právě i ten pan inženýr Jonáš jasně řekl, kolik bylo hektarů pod závlahami, který se vůbec nevyužívají. No a logicky, jako normální, obyčejný člověk, který vychodil devítiletku a občas někdy u toho zapřemýšlel, tak si říkám, že když to vezmu, tak když se ty závlahy z jara pustily a ta voda z těch řek vlastně přirozenou filtrací natekla do spodní vody, tak jsme měli tu spodní vodu. Dneska, když dneska to všechno, co jde okamžitě, odteče do moře. Dneska zádržný systém je i ta závlaha. A to se nebudeme bavit o tom, jak dopadly lesy. To znamená, kdo jezdí mezi Brnem a Prahou, tak to má úplně v přímém přenosu. Já říkám tam, když dobře, tak bude nějaká step. Je zajímavé, že ty náletové dřeviny to nepostihlo kolem dálnice. Asi to chtělo tam víc smradit, tam by ten kůrovec tam třeba nebyl. Ale to, co je potom dál, tak vidíme úplně plánatelé vršky, když bych to takhle nazval, že prostě tam není stromek, tam není rostlina, je to jak když jede kombajn a seče obilí a stromy jsou pryč. No, to je prostě, to jsou následná neštěstí, ale zase jsme si to způsobili my sami lidé, protože se kolem toho nějakým způsobem nebavíme a co děláme, já vždycky tomu říkám takové pseudoakce. My vymyslíme, uděláme nějaký problém a pak ho pseudo hasíme. No tak ty problémy si nevymýšlejme a nebudeme mít co hasit. Přemýšlejme nad tím, aby ty problémy nevznikly. A to souvisí vše se vším, tak jako s koronavirem a podobně. Že dneska společnost je taková, dřív snad ještě by člověk se pro někoho obětoval, ale dneska ba naopak, že? Dnes o to víc platí, že je každý rád, když chcípne sousedovi ta koza. A to jsou stará pravidla, která jsou po staletí. A když to jsou přísloví našich předků a my si jich absolutně nedržíme, my si myslíme, že jsme snědli veškerý rozum světa a na tyhle ty věci těch starých lidí jsme absolutně zapomněli. A místo toho, aby jsme je rozvinuli do nějaké schůdné podoby, tak vlastně to ještě ničíme tu pleb. A to říkám, protože se tomu usmíváme a přesně, nevěříme. Přesně, nevěříme tomu, nevnímáme nebo nechceme vnímat někoho jiného názor, nebo názor i ten menšinový, ale prostě který vůbec nikdo nad tím nechce ani zauvažovat, že by to mohlo být všechno nějak jinak. A vlastně, když se podíváme potom třeba na staré filmy, no tak všechno už tu dávno bylo. A řešilo se to nějakým způsobem, no dneska se to řeší bohužel tak všelijak jinak, no. Vzhledem k tomu, že čas uplynul a žádná setkání ani žádný pořad není nekonečný, to se týká i pořadu Slovo občana, tak už zbývá jen čas pro rozloučení. Děkuju Milanovi Rokytkovi, který se o dnešním vysílání dozvěděl 20 minut před začátkem Slova občana, že si udělal čas a sešel se s námi a soudě podle toho, co říkal, sešel se rád. Děkuju. Ahoj. Ahoj, zdravím všechny posluchačky, posluchače, děkuji. 20 minut jsem se to dozvěděl, doufám, že jsem nevyprávěl úplně nesmysly, protože se tomu věnuji, takže jsem rád se sešel, rád jsem popovídal a držím palce Svobodnému vysílači, protože supluje veřejnoprávní médium. Děkujem. Loučím se také s Oldou Duchoněm. Ahoj. Ahoj a já se loučím se všemi posluchači a loučím se zároveň ti, kdo sledovali živý přenos na Raptor TV, tak z diváky Raptor TV a určitě to, co jsem tam čet, nějaké ty připomínky k tomu, tak propracujeme to tak a technika, pokud tam to dovolí, ale ona občas nás zklame, tak abyste viděli i ten obraz všech tří lidí, nebo kteří diskutovali, anebo kteří třeba budou někde u nás ve studiu. Takže těším se na vás příště i se zajímavými hosty. No a buďte nakloněni i Svobodnému vysílači a studiu Helen. Dovidění a nashledanou. Ahoj. Vám, vážení posluchači, přeji co nejméně starostí, i když v dnešním světě